Minecraft server Pumparba. No to všichni fakt znáte. No, snad to všichni znáte, no. Pumparba, to je dobrý server. Ale to bylo video na porufovat, snad se nepovede. Tady je pevně dobrý. No, už teda odešel. Tam to trochu. Dělka. Co? Čím to je? Co to je, ne? A já jsem zapět trošku týdobaj. To sebe. Vidíte? Tak to je lehký odpovědce a zase přepojece. No, přepojovat automatik. No, zase dáte takhle. No, teď to má asi jít. No, konečně, tady ho má. Ježiš, pardon. Počkej, já jsem to koukal. Takže čau lidi, já vás zdravím u videa. Dneska to je asi moje první video. Ukážem si, jak nějaký video si natočit, takže dáte si třeba internet nebo nějaký prohlížeč. Asi nejlepší prostě půjdete na Google, napíšete YouTube Chatter. Stáhnete si tady ten stahuj. Dáte si tady stáhnout, až se vám to nainstalujeme. Tak se vám objeví tady to. To si normálně nainstalujete. Potom tam budete mít tohle. Když na tady to... No, to je pěkná blbost. No, takže jdeme na tohle, tady si to udělejte. Takhle, když tak si to zastavte. Jo? Teď můžeme se na ně připojit. Login. Jo, jdeme na home a já vám ukážu, jak se teda dobrý PVPčko. I když já jsem fakt dobrý v PVPčku. Když se se mnou natáčet tak dovolal, já si to dám do popisku videa, napíše se to tam někam. No, to teď neřešíme, teď prostě řešíme boj. Počkejte, jo, přesně takhle. Reddit enchant, takový ty naturalty. Chce se to takhle vzít. Jo, přesně takhle. Jo, přesně tak. Snad jsem dobrý v PVPčku, snad mě tam nikdo teď nezabije, protože před chvilkou mě zabili, nebo jsem snad to dneska vyjde. Porušil jsem předevčírem, teda před chvilkou pravidlo, že to bylo blablabla. To nebude. Ty prká, tohle je slabý. Tak hele, bude to aby ten hned bude mrtvý. Ono taky, jo. Ono taky, to má. Je to bylo. A to bylo jo. Nebo. Byla svět třeba? Nebyl. Kdo to byl? Jej, to ten byl. Ten je dobrý. Viděl jsem se ropatý. Dobrý. Ten byl dobrý, ty vole. Tam byl žrát, tak se konce.
vidíte, tak ho hned zabiju ty lidi, jako, kteří tam jsou. Jo. Se tohle hned nerozmete, protože je slabý takhle. Aby jsem nerozmetla tohle za chvilku. Vidíte, tak jsem ho hned rozmetla. To je prostě dobrý predator. To má hodně nezalobám. Ale zabiju stejně takhle. No tohle se nejvyšší než lidi. To je dobrý. Všichni, když máte si na telefon parvo, to je nejznámější server na planetě. Vlastně to je jedno. Pam pam. Tak krutý, jak vidíte. A už mě něco křáplo. Vidíte, že bylo auto zabili. Tohle taky zabilo. No, to bylo jedno. No já ty vole jsem debil, jo. Jo lidi. Možná vidět taky. Lepo. Jak vidíte. Jo tak vidíte jak tamhle na mapě. Vidíte, tak já se máte kills, forest. Ravias! Bravia, já nevím, Bravia. Nemůžu tam Bravia. Jako já jsem samý skvělý, ale vidíte, jak se perou všichni. Já do toho jdu jako ze sílou, jako na půl síly, tyhle. A do toho, tyhle, nebudou srát, děkuji. Kdyby nebudou srát, tyhle, ale mám sílu, tak maka, jo? Debil. Co ten debil? A se perte. Ty vole, tak ty ne, jo. Tak vidíte, tak se mi hned všichni bojej. Jak vidíte, ty vole, tak jsem si nezrecepta, regenerace. Jak vidíte, tak mě hned heba tenhle, jak vidíte. Ok. Ty vole. Jo, ranej, ty vole. Ten GG. Ty vole, ten je tam asi ještě to ho nezabiju. Ty vole. Vidíte, jak mě málo zabilo? Protože si měl čítit, ty vole. Takže můžete dočítit, tyhle, to hlavní slovo. Hlavní, ty vole. Nejhlavnější na planetě. To je zabít XD killera. Jak vidíte, tak ho zabijím. Ale on se pustil do boje, tyhle on nikdy nebojoval, tyhle ten XD killer. Ten je slabý na planetě, tyhle. Ten má vůbec samou meč, tyhle. Ten má planetickou meč, tyhle. Může postarat, tyhle. Tyhle ten ani to nemá tyhle, on nebije, tyhle. Vidíte, jak mě rozsypali. Takže tohle hned končí, tak musím. Naschle. Čau.